Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Casanova. Pan Petr Casanova, jak bych měl nejlíp definovat, co vlastně děláte? Kromě toho, tady je, že... Tady je nějaký mejdan? Byl. Já bych si to dopila, třeba. Můžu? Tak mám jí to. Já sám. Ne, jak byste, pane Casanova, to jméno je ohromný, nemá jméno. To bylo Casanova, pro modelku. To je international. Ale jak byste to definoval? Coach... Já nejsem ani kouč, ani mentor, ani psychoterapeut. Ale vydáváte knížky. Vydávám knížky a já bych řekl, že to je taková první polovina té mé práce, že se snažím psát knížky o vztazích. Promiňte, tak ty knížky jsou velmi úspěšné a speciálně... Jo. Počkejte, ta jedna je 12 srdcí a 250 zákonů lásky, ty byly ohromný bestsellery, že jo? Tak oni vlastně všechny ty knížky jsou bestsellery. Ta poslední byla vyprodaná dřív, než byla vytištěná. Jak se to stalo? No, protože my přijímáme předobjednávky vlastně na naší sociální síti, tam je 260 tisíc fanoušků a ta první knížka, vlastně dohromady si jich prodal asi 130 tisíc nebo tak, takže všechny jsou bestsellery, no, ale jedna vyplývá od druhé a samozřejmě ten úspěch té třetí vychází z toho právě, že jsem měl už nějakou zpětnou vazbu od lidí a oni věděli, co vlastně budu psát. No a třeba 200, ono to taky dobře vypadá, Casanova 250 zákonů lásky. Si lidi řeknou, to je opravdu odborník, že jo, se podívám. A teď už tady vidím dokonce i svůj problém. Zanedbávání pozornosti a doprošování. Se doprošujete? No pořád, no. Pozornosti, no. No tady to máme, no. To je, vypadá, že jste byl u nás, nebo co? A co já bych měl dělat? Když to zanedbává vaši pozornost? No. No. No, zanedbává mě, jako. Vás zanedbávají doma, nebo? Jak zanedbávají? Vlastně to zanedbává doma, nebo? No. Jako manželka, nebo? No. Já se proto doprošuju pozornosti. Jako v erotické oblasti, nebo? Proč ne? Já nevím, tak... Proč v erotické oblasti? No, nevím, no, tak... To je jediný, kde nám to funguje. Tak to gratuluju teda. No, ale to ostatní. Stravování, oblíkání, no zanedbávání pozornosti, no. Tak jo. Ona taky je vyšší, ona mě nevidí, že jo. A já ze zdola řvu, jako ať si mě všímá. Já myslím, že jakoby... Se doprošuje, a ono ze zdola se doprošuje blbě, jako to... To je týravej pocit. A slyší tě to? A, dobře, no ale tak na druhou stranu, když si to budu číst, tak budu čekat, že tady najdu nějaký způsob. Já tím, že mi tolik čtenářů píše, tak samozřejmě já se snažím vcítit do jejich situace, v jaké jsou, takže se mi zdá, že třeba za rok prožiju právě těch 100 000 krizí. Na tohle jste se ještě nesetkal? Taky jsem se s tím setkal, ale s různými obdobami třeba nekomunikace, protože pokud někdo zanedbává vaši pozornost, tak to znamená, že třeba neví, že něco po něm chcete. No, no to máme, no, takže neví. Musíte, no. Mluvit, jako nejenom tady. Ale já mluvím, já i křičím chvílema, no. Že jsem tam a ta, že... A tady to pokračuje, jak připomenout partnerovi, který si nás přestává vážit svoji hodnotu. No a teďko, jako mám začít řvát, já mám taky hodnotu, nebo co? To nejde, že jo? Tak většinou, co se týče zanedbávání pozornosti z hlediska hodnoty, tak to je problém toho, že když je něco samozřejmé, když něco ten váš partner dostává samozřejmě, že se mu věnujete třeba pořád, tak pro něj je to normální a v podstatě ztratíte pro něj hodnotu v tu chvíli, jo? Když dáváte někomu něco automaticky, třeba se o něj neustále staráte a vaříte mu, tak ten člověk to si to může přestat vážit. Já nevařím, vážit, ale věnuji pořád pozornost veškerou. Tak musíte ji nějak hýčkat. Se pořád dívám, kde je všechno. Snažte si nějak hýčkat třeba, jakože motivovat jí k tomu, aby vařila, nebo jestli potřebujete, aby vařila. A jak bych jí měl obdivovat jako víc ještě? Jakože kdykoliv projde, že jich měl vykřiknout? Jaha! No ne, tak já jsem na hranici už úplně.
No tak já myslím, že byste měli spolu o tom mluvit, promluvit se o tom a říct třeba, co vám vadí. Ona tvrdí, že to není pravda. Co není pravda? No, že mě přehlíží. Aha. To vypadá, že to je nějaký můj problém a proto spěju tady k téhle kapitole smíření se samotou. Vypadá to, že já jedu podle té knížky. Jsem asi v půlce, no tak to je dobrý, ne? Já se podívám, jak to vypadá ve finále. Pozor na partnera, který hlásá spásu ve svém okolí, no to taky znám, ale to u nás nehrozí, ne, to ne. Stojíme při partnerovi, no to je pro mě automatický. Podporujme partnera bez podmínek. Vynakládejme třeba i nadměrné úsilí k pochopení druhého. No to jsem dělal. Nebylo to nic platné. No nevím, ale nemám pocit takový odezvy, jakou bych očekával. A vy to máte doma dobrý? Tak já to mám dobrý v tom, že moje manželka mě vůbec neobdivuje. A máte klid jako. Mám klid a nevím. A vy netrpíte pocitem osamění, protože máte tak, takovou autonomii jako. Tak pro mě ta manželka je samozřejmě tím nejlepším, co můžu mít v tuhletu chvíli, protože... Tuhle chvíli a uvažujete o něčem lepším? Ne, neuvažuju. Neuvažuju, protože ona mi samozřejmě vůbec nevěří v ničem, což je pro mě... A tak vy to máte pěkný doma, jo. Manželka si vás neváží, v ničem vám nevěří, no tak to vypadá, že máte o čem psát. Což může být potrava vlastně těch knížek potom, že víte trošku... Takže tomu se říká negativní vnější motivace. Že ve vás někdo nevěří a v tu chvíli třeba se mu snažíte dokázat, že to je, není pravda. Že se plete. Že se plete, přesně tak. No tak jak vy to popisujete, že to je ta negativní motivace, nebo jak jste to říkal, obrácená, no taky se to nedá vydržet věčně, ne? Tak nedá se to vydržet. Já se například jsem se rozhodl, že začnu běhat každé ráno bez ohledu na počasí. No ale dneska běhá každej. Tak já nevím, já když běhám v parku, tak tam nikoho nepotkávám ráno. Takže, ráno? Já běhám ráno a samozřejmě manželka mi klasicky nevěřila, že to dokážu. A... Ona vám nevěřila ani, že budete běhat, jo? Ne, ne, ne. Takže to je právě ta negativní vnější motivace. A jak byste se seznámili s tou paní? No tak potkali jsme se, no. No, to předpokládám, že muselo dojít nějaký musel, ale jako, kde jako? No... Tak potkali jsme se přes internet. Přes internet. A od té doby, co se znáte, vám ona nevěří? Tak mě viděla a přestala mi věřit, no, takže... Vy jste tam měl falešné fotky předtím? Já jsem tam falešný. To je proradnost internetu, no. Tam jsou všichni lidé krásní, než se potkají. Přesně tak. Pak přijde realita. No tak budeť bych vám věřila, když jste tam měl jiný fotky, no. To jste začal jako blbě. Tak ona tam taky měla jiný fotky, no. Taky. Čili ono to bylo vlastně smutné setkání. Se potkala pravda s pravdou. No jo, pravda bývá vždycky o něco horší než sen. No a jak dlouho jste spolu? Tak já nevím, jak se to spočítám, ale asi tak 5 let. Možná 4. Tak to je dobrý, už ne. Řekněte mi, co je největší pecka takhle pro vaši partnerku. Jako myslím ve vztahu s váma. Co je něco, taková prémie toho, že je s vámi? No, já věřím, že se má dobře, no. Což znamená? Což znamená, že si občas může užívat to, co asi by si jinak neužívala, zažívat být na hezkých místech. Tam je ta hypotéza, co by si asi jinak neužívala. No. My o tomhle máme velice často debatu, třeba samozřejmě. Třeba by si užívala ještě víc? Jo, máte pravdu, jako. To je hypotéza, pravdu. Ale... Máte pravdu, my se občas jakoby, o tomhle tom samozřejmě bavíme, jo. Jo, to takhle bývá v rodinách. Se na ní naštvaný, tak řeknu prostě, taky vyhrála si v loterii, tak tohle taky říkáte, používám, jo. No. Ale tak ona mi třeba může naznačit, že třeba, loterie, no. Že mohl být někdo jiný, nějaký Pišta Hufnagl, který prostě se kterým to mohlo být lepší. A to neříká, tak to. Tohle je takový pán z jednoho kresleného seriálu. Aha, ne, já myslel, že zná nějaký... Ten mě nehrozí. No ne, ale když jste říkal, že si užívá, co by si jinak nemohla užívat, a takový náznak užívání? Tak ona má ráda cestování, takže ráda si ukáže... A pardon, jezdí s váma nebo sama? No, tak je to jak kdy. Ale? Tak já no. Samozřejmě nemám jakoby... Úplně tolik času na to. Takhle, jezdí pobytový nebo poznávací zájezd?
Ona jezdí pobytový zájezdy. Bude nádherná knížka jednou. A chystáte knížku nějakou? Tak každý rok vlastně vydávám jednu knížku. Jo, máte už název pro tu další? To nemám, no. To nemám ještě. Možná bych věděl. Ne, ne, ne. Tak samozřejmě, ale samozřejmě se mnou, beze mě jezdí taky. No. Když se nám narodil syn, tak asi po 3 měsících byla docela z toho vyčerpaná. No, to nerodila úplně snadno. Takže to je, to, já poslal. Taky byl grogy, když jsme rodili. No. To zapřáhne oba, jako. Jo, ale... No tak si jela odpočnout, zregenerovat, to bych do toho nedával, ale tak je vidět, že jako tam máte taky co dělat, že jo? Jako s ní? Co? No, no abyste si ji udržel vlastně, že jo? Jo, jo, určitě, tak jo. Jako, samozřejmě to... Co myslíte, tohle přispěje to, nebo se to naopak zhorší? Myslíte to dnešní vystoupení, no, no. Jako to se určitě zhorší, no? Určitě, jo. Zase výhoda, že víte rovnou, že to zhorší, že... A jako je vidět, že ji znáte dobře, protože iluze už skoro nemáte nikde. Je tam nějaká oblast, kde si myslíte, že byste ještě mohl překvapivě zabrat? Že byste ji pozitivně překvapil? Vypadá to, že znáte dobře ty oblasti, kde jste slabší, ale tam, kde byste mohl zabrat, máte tam ještě nějakou skulinu? Jestli mám nějakou rezervu, tak já nevím, no já myslím, že ne ani. Ne. Jo. Snažím se jít na dřeň. No, myslím, že jste blízko, ne? No tak druhá pravda je, samozřejmě on v tomhle nikdo není prorokem, ale teď je kolik tomu dítěti? 16 měsíců. 16 měsíců, no. A vlastně my to máme rozděleno tak, že ona se o něj stará přes den a já ho mám v noci. Vlastně, takže já s ním vlastně od malička, protože nekojíme. Vy s ním spíte v noci? Takže já s ním vlastně spím a vlastně stávám si na krmení. A ona spí v jiném pokoji sama? Jo, protože má ráda spaní. Pak vypište drama, to nepište tohle, ale... Napište drama. A už jste se tam někdy podívat, jestli tam je? Jste v té ložnici? No. Jako, já nevím, tak... Třeba v letě tam ve 2 v noci kontrolně, no. To je další brouk do hlavy, jako to mě nenapadlo, jako. No ne, tak já budu s miminkem, že jo, halí, belí. A máte, jako, jak máte to vědomí, že tam je? To nemám, jako, tak to je ta důvěra, že jo. Já jsem se, než jo, jsem šel do toho pořadu, tak jsem docela tý manželce věřil, no. Moc jí pozdravujte. Petr Kasanová!